Zdravím všechny fanoušky a příznivce Guru Fans a se svým předsezónním tipem za náma přijel náš milý kamarád, spoluhráč z Real Topu Praha, Ondra Lípa, a tak se ho taky zeptáme, jak dopadne Gambrinus Liga. Ondro. Nazdar. Nazdar. Tak co, koho tipuješ na titul a kdo myslíš, že bude hrát dole? Dole? No, je to celkem jednoduchý. Na titul máme asi 5 adeptů. Řekl bych, že to jsou vyrovnaný týmy. Plzeň, Sparta, určitě se bude prát Liberec. Boleslav, ta bude letos hodně silná. A já bych si troufnul říct, že ona bude dlouho bojovat o titul. Boleslav je pro mě černý kůň soutěže. A ten pátý tým? Ten pátý tým, to je takový žolík. Jako. Vidíš, to může být třeba Olomouc. Aha, ale no, já tyhle zkoušky nemám rád. Každopádně spodek, tam co si teď ty. Kdo bude hrát u nás? Tam co si teď ty. Tak tam si myslím, že se bude pohybovat vlastně stejná skvadra, jaká byla v téhle sezóně. To znamená, nebudou tam asi Český Budějovice, ale bude tam někde Příbram, bude tam dost možná Zdojmo. Ukáže se samozřejmě, jak mu vyjde začátek soutěže, ale předpokládám, že tenhle tým, pokud nezačne dobře, tak bude někde ve spodní části tabulky. No a jinak to bude záležet na tom, jestli nějaký tým bude mít takovou tu klasickou sérii neúspěchů, která se do něj třeba nějakým způsobem promítne i psychicky, ale na ten spodek já si často netroufám typovat, spíš nahoru, protože tady je mi líp. Ondro, každopádně děkujeme za tvůj fundovaný názor.